protože ten nášlap to je ten ideál, že jo, ve kterém by to mělo. Teď to děláme tak. Hezký. Udělej si dřív ten nápřah. Jo. Udělej si dřív nápřah. Jak se jmenuje tam ten kluk? Pepa. Pepčo, mluv na něj, ať se na tebe nemusí dívat. Jo, říkej si o balon. A ukaž mu terč.